Truba má službu. Tady jsou nějaký lidi napsaný, tak to z nich chybí. Co jsem si učil? Kroční, kdo měl takový včel. Tak já si to napíčem, jo? A potom skvětě vyšel. No to zkazil. Tu tobě. Já se budu počítat minut. Oni doufám, že hodí. Když ta je dneska ještě na ložku, nebo jsou na ložku. Jak to při mechanice? Ej, milejší autoškola. Já si říkám, že to vidím. Já bych si chtěl zeptat, jestli byste měla snídanku šela se přijel za ložku. Kromě mechaniky vejci. Tak to Vy máte tak výborný prospěch, jo? O 10 minut, ne? O 10 minut. 35 volí, jak chcete 25, jo? Ještě to se mnou všechny projednat. Uvěříte, že takovouhle věc se musí projednat. Písemně. Ke každý žádosti písemně se podává kolek, jo? No. Já jsem ředitel, pan ředitel. Pan ředitel, řídí školu. Já tady řídím to doma, vyučování. Pane učiteli, máte tady ten slovník cizích slov? No. A myslel, To bylo dobré. to bylo dobré. No, nemá. bylo hezky. Jo, No to každopádně. něco. To je něco do života. Ale vás nejbližší, co vás čeká, je za rok příští rok maturita, tak na to se připravujete. To je daleko. To je ještě rok. Možná Co?